Máme tady novinku, bezdrátový reproduktor Soundlink Revolve Plus značky Bose, který byl představen teprve před několika týdny a jedná se vlastně o nejvýkonnější Bluetooth speaker, který nahrazuje jeho předchůdce Soundlink Římská 3. Jak sami vidíte, tak vlastně dostal úplně nový design, úplně nový tvar, který by se dal popsat jako termoska, konovička s uškem, ale nicméně, proč ne? Takže potřebujeme se dostat do něj a vlastně... Tak, zbavili jsme se ochranné folie a můžeme ho tady takovýmhle způsobem otevřít a vysunout z krabice. Máme tady další překážku ve formě samolepky, kterou teda musíme strhnout. Podařilo. A jdeme se podívat teda, jak to vypadá ve skutečnosti. Tak pojď. Teď už povolí. Povolí. Tak. A máme ho tady. Takže... takhle vypadá ve skutečnosti. Ten design vidíte sami. Oni Bose se vlastně chubí tím, že to je jeden z jednoho kusu materiálu. Vlastně, že tady nenajdete nikde žádnej šef nebo spáru, která by spojovala, což vlastně z toho dělá absolutně čistý design, který je teda velice povedený. Nahoře máme ovládací tlačítka. Klasika jako u Soundlink Mini Římská 2 už je tady zase multifunkční tlačítko. Hlasitost plus, hlasitost minus, Bluetooth připojení a tady to zjistíme asi až podle manuálu, co je to za tlačítko. A samozřejmě zapnout. Zezadu auxový vstup 3,5 a USB nabíjení. Což teda je výhoda oproti jeho předchůdci, který zase měl pouze vlastní napájecí zdroj a pokud jste ho ztratili nebo někde zapomněli, tak jste byli nahraný, protože jste si ho prostě nenabili. Takže tohle je velký plus, že tady máte vlastně micro USB a konečně můžete nabíjet z čehokoliv, pokud zapojíte originální napájecí zdroj. Ze spoda pak jsou tady kontakty. Vy si můžete k tomu dokoupit jako příslušenství dokovací stanici, která vám vlastně umožní to, že nemusíte pak při nabíjení strkat ten napájecí USB kabel tady do konektoru, ale rovnou to posadíte na tu dobíjecí kolíbku a nabíjí, což je teda výhoda. Bohužel teda není to součástí balení, je to volitelné příslušenství, ale nicméně taková věc se určitě hodí, takže pokud se tady tu, nebo pokud tady ten reproduktor koupíte, tak si určitě pozeďte. A další jako novinkou, a řekl bych, že výhodou, je tady ten závit. A ten závit je určený na to, že v případě, že s ním půjdete někam ven a nemáte možnost ho kam položit, nebo naopak chcete ho mít v dostatečné výšce,
když sedíte a nebo stojíte, aby hrál prostě v úrovni vašich uší, tak ho můžete upevnit na jakokoliv fotostojan. Což je prostě díky tady tomu univerzálnímu závitu, což je perfektní. Zpracování, design, jak už jsem zmínil, prostě jeden materiál. Tady to je pogumovaný. Další novinkou oproti jeho předchůdci nebo současným Bluetooth reproduktorům od Bose je to, že je voděodolný. Což z vás většina určitě ocení, to je prostě dneska asi už standard v případě Bluetooth reproduktorů, protože pokud výrobce uvádí, vemte si ho kamkoliv, kdykoliv, tak samozřejmě musíte počítat s tím, že po každý to počasí není úplně ideální. Tak a ještě se podíváme vlastně, co obsahuje balení dál. Takže micro USB kabel pro nabíjení a euroadaptér do elektrické zásuvky, stejně jako u Soundlink Mini Zimská 2. Tak. Tohle je Bluetooth speaker v provedení, barevném provedení grey, teda šedivý, a samozřejmě existuje ještě v černém provedení. A ta v černém vypadá takto. Takže teď máte vedle sebe jak grey, tak i black provedení.